den, vážené dámy, vážení pánové. Já se pokusím stručně představit aktivity, které se teď dějí kolem přípravy Mezinárodní urbanistické soutěže, ale ještě než tak učiním, tak na začátku pár slov ke kontextu a k lokalitě samotné. Tady obrázek té vstupní brány, kterými vlaky přijížděly do Prahy od poloviny 19. století až později tedy přijížděly na jiné nádraží a přijížděly tou dráhou z Olomouce od toho roku 1845. To do jisté míry symbolizuje území, které se stalo vstupem moderní doby do historického města. Tady je snímek, který už jste dnes viděli, opět proložený tou současnou situací. Je na tom patrné, že vlastně do dnešních dnů ta historie toho místa se propsala a ta struktura, která tam dříve byla, se otiskla do těch navazujících bloků Karlína nebo Vinohrad. A že ta stálost těch původních věcí je v Praze dlouhá a nejenom na tomto území asi vidět. Když se potom podíváme na to, jak s územím pracuje současný plán, který dává regulaci, na mnoha místech jedinou regulaci, kromě tedy nadřazené regulace dané zásadami územního rozvoje, tak vidíte, že v tomto místě je mnoho infrastrukturálních věcí, a to nejenom těch na povrchu, ale i těch plánovaných pod povrchem, anebo těch, které jsou vyžadované. To je dost dobře vidět i potom na tom, jak se s tím územím nachází a zachází při změnách plánu. Přes sebe je mnoho různých změn, některé jsou iniciovány infrastrukturálními potřebami, zmiňovanou potřebou dát do souladu platný územní plán se zásadami územního rozvoje, protože do toho území má vstoupit takzvané nové spojení 2 a zároveň investoři podávají změny na jiné přeřešení struktury, která je daná platným územním plánem. Jako o transformačním území o tom uvažuje a uvažoval metropolitní plán. Můžete vidět na tom pravém obrázku snímek toho transformačního území, vyšrafovaného svisle červeně a kolečko v pravé části tohoto vyšrafovaného území, což je ta nová zastávka nového spojení 2. Uvidíme, jestli to tak skutečně bude. Správa železnic má provádět studii proveditelnosti, která by měla prověřit to, jak nové spojení 2 bude ve výsledku vypadat, jestli bude provedeno tak, jak se plánovalo. A železniční plochy jsou už tady v tom krycím listu z metropolitního plánu vidět jako redukované a ten zbytek je uvažován k transformaci. Když se podíváme na to, jak se ta struktura proměňovala pomocí jednotlivých domů a objektů, tak to, že to bylo místo vstupu nové věci do staré struktury města, je vidět i na časovém období jednotlivých domů, ze kterých se ty bloky skládají. A asi si povšimnete toho, že v tom území se postupně zvětšovala mírka, nebo míra, měřítko těch jednotlivých vstupů. A je to asi něco, co je přirozené a je otázka, jak se k tomu postavíme nyní, i s ohledem na tu památkovou ochranu a ostatně i mnohé projekty, které tady dnes byly prezentovány, naznačovaly spíše vzrůstající míru toho zásahu a velikosti jednotlivých zásahů, nežli opačné tendence. A důležitá věc, kterou budeme sledovat i my v přípravě zadání pro tu soutěž, bude nadefinování propojení v tom území. Tady můžete vidět takzvaný negativní švarcplán, tomu architekti rádi říkají, ale je to inverzní plán. Černě je vidět veřejně přístupná plocha, šedě ta, která je přístupná, ale s určitým omezením, ať už jsou to vnitřní prostory dnes nákupních center nebo typicky pražské pasáže nebo prostory nástupiště dráhy. Tak vidíte, že to území má mnoho prostupů a je otázka, jak se zachováme a jak navrhneme potom ty prostupy, ať už v jedné nebo i ve více úrovních v tom území dál na Florenci. A teď krátce k té přípravě soutěže. Ta byla reakcí nebo vznikla jako reakce na schválené území nebo nabývající územní rozhodnutí na první část Masaryk Office Center. A ten koncept, který tady můžete vidět, on tu dnes vlastně paradoxně nebyl doposud prezentován, Zahy Hadid, který byl na to území celý a který měl propojit Prahu 1 s Prahou 8 a propojit Masarykovo nádraží, propojit hlavní nádraží a autobusové nádraží a jak si udělat takový hub, tak nebyl přijat po
řekněme, nějaké celospolečenské debatě. A tedy došlo k tomu, že i investor uznal, že bude potřeba připravit novou věc. K tomu ještě uvedu, že i ty monitorovací zprávy, které Praha připravuje a zároveň na které reaguje UNESCO, tak při návštěvě UNESCO z roku 2019 vyplynulo, že by bylo vhodné skutečně přehodnotit ten hlavní plán pro tu východní část Masarykova nádraží, takže tady investor i město jde v souladu s doporučením Centra světového dědictví a Rady ICOMOS a že tedy je potřeba pracovat na tom maximálním propojení těch míst v tomto území. Následovalo usnesení Rady hlavního města Prahy, bylo to tady zmiňováno panem náměstkem a došlo k dohodě mezi hlavním městem Prahou a společnostmi, které ovládají to území. A ta dohoda spočívá v tom, že jednak bude tedy připravena otevřená architektonická soutěž, ale zároveň, že bude snaha mít v tom území rezidenční využití a že to rezidenční využití bude pokud možno k trvalému bydlení a že se ještě budeme snažit zlepšit tu situaci u Havlíčkovy a na Florenci, to znamená u Masarykova nádraží. Ta mezinárodní architektonická nebo urbanistická soutěž, vyhlašovatelem je dohromady ČSAD Praha Holding a Masaryk Station Development, Penta Investments, a ti ve spolupráci s hlavním městem Prahou a Institutem plánování připravují vstupy do té soutěže, takže tato konference, bych řekl, pro tuto aktivitu města přichází v pravý čas. A jsme opravdu ve fázi přípravy a já vám tady budu prezentovat to, na čem probíhala debata doposud, a to je vymezení území, které má přímo řešit ta soutěž. Představa je, že by výsledkem soutěže měl být takzvaný masterplan, dejme tomu něco mezi regulačním plánem a územní studií, která by vymezila možnost zástavby v souladu tedy s tím, co umožňuje kapacita plánu územního. A zároveň ale byla debata, a do těch soutěžních podmínek to takto bude vsunuto, o tom, co přiléhá k tomu území a co je potřeba respektovat a na co je potřeba potom reagovat. Takže červeně vidíte území, které majetkově ovládá ČSAD a Masaryk Station Development. A ta zelená zóna je zóna interakční, kde už dnes máme spoustu záměrů, často ve fázi územního řízení nebo ve fázi přípravy, které je nutné respektovat, jako je třeba železniční muzeum, ty budou jako vstupy pro ty soutěžící a na ně by měli jistým způsobem reagovat v tom návrhu v té zóně červené. A k tomu ještě, protože je tam spolupráce s Prahou a to území vnímáme, že je mnohem širší, ale magistrála je jeho nezbytnou součástí, tak je čára modrá, jednou je pevně, je plynulá a po druhé je čárkovaná. Ta čárkovaná říká, že je potřeba, nebo bude potřeba, aby se soutěžící zamysleli nad magistrálou. A ta modrá ukazuje na sever území Těšnova, kde Praha by ráda sesbírala podněty pro další úvahy nebo navazující další případné soutěže. Jak vůbec s tím územím pracovat dál? A tady je vidět potom ještě majetková skladba toho území, která na první pohled, když si rozkliknete i mapu, kterou zpracoval institut, majetkovou mapu, tu červeno-žluto-zelenou, tak je jednoduchá, ale při podrobnějším zkoumání tak jednoduchá není, protože i stát má mnoho svých organizací a společností, které to území ovládají a do něho vstupují a ty mají svoje rozdílné záměry. Takže ne vždycky to je tak jednoduché a i zkušenost z jiných projektů ukazuje, že i v případě státu a města ta situace není vždy jednoduchá a můžete to vidět tedy na té mapě i tady, že ta původně modrá České dráhy a stát je rozdělena do více subjektů. A poslední věc, jsme tady kvůli tématu magistrály, já jsem si dovolil použít snímek, který jsem našel v jiné dokumentaci od pana architekta Cíglera a je tady na něm vidět a ilustruje to, s čím bude asi ta soutěž pracovat, nebo ty vstupní podmínky do soutěže, že magistrála zůstane, ten její koridor zachován, i těch 7,5 metrů na obou stranách, s tím, že alternativně by potom soutěžící měli přemýšlet
horizontu asi těch 30, možná i 50 let. Takže ta struktura tam bude, ale že třeba za 30, za 50 let budeme uvažovat jinak a že třeba ta struktura tam na všech místech nebude muset být. A nebo jiným způsobem kreativně pracovat s tou magistrálou, tak aby ta struktura kolem ní mohla fungovat jak s magistrálou nad povrchem, tak třeba s magistrálou na povrchu. Děkuji vám za pozornost a budou-li dotazy, rád je zodpovím.